Jak dlouho už probíhá výzkum českých pralesů a proč byl vlastně jako zahájený? V podstatě iniciátorem výzkumu českých pralesů, ale v tomhle případě i ve světovém měřítku byl lesmistr Josef John na Schwarzenberském panství, který v roce 1847 začal zkoumat Voubínský prales, a to tím způsobem, že zaměřoval pozice stromů, protože se chtěl poučit, jak funguje prales ve světle toho, že v té době Šumavu postihly první kůrovcové kalamity té první generace smrkových monokultur. On tím předstihl svět o 100 let, protože výzkum, který staví na jaksi znalosti prostorové organizace pralesa, čili využívá i těch takzvaných stromových map, začal až po druhé světové válce na malých plochách na transektech a v České republice jeho nositelem byl doktor Řehák ve Výzkumném ústavu lesního hospodářství a myslivosti v 60. letech 20. století a od roku 72 začal ten největší a dodnes tedy běžící výzkum Eduard Průša, což byl vedoucí typolog Ústavu pro hospodářskou úpravu lesů, a ten právě pořizoval stromové mapy celých pralesních rezervací vlastně na vegetační gradientu od lužních lesů až po horské smrčiny. A v roce 1994 na něj navázalo tehdy vznikající pracoviště odboru ekologie lesa dnešního výzkumného ústavu Silva Taruky a tam ten výzkum kontinuálně probíhá doteď, takže dneska vědci mají k dispozici data z už více než 50letých řad, což přináší fantastické výsledky. Vlastně jak se dá ty poznatky z přirozených lesů, jak se to dá použít pro hospodaření v lese? Poznatky z výzkumu přirozených lesů lze využít v řadě příkladů a tím prvním pro nás je samozřejmě otázka volby dřevinné skladby. My v přirozeném lese vidíme, jak i třeba vlivem klimatické změny dochází ke změně dřevinného složení a na to bychom potom měli reagovat i v hospodářském lese, protože chceme, aby jsme hospodářsky taky hospodařili stabilně a dosáhli nějakého výsledku. Stejně tak nás zajímá, jakým způsobem funguje obnova přirozeného lesa, to znamená, jak velkých skupinách, v jakých směsích se les obnovuje, a to zase využíváme při hospodaření, ať už pasečném nebo nepasečném, z hlediska práce s přirozenou obnovou. Jedná se hlavně o volbu intenzity světla a stínu pro jednotlivé dřeviny a jejich směsi. A to můžeme krásně odečíst v pralese. S tím souvisí další věc. My si z pralesu odečítáme, jak funguje ploškovitost. To znamená, jak jednotlivá růstová stádia jsou poskládaná vedle sebe, což třeba ve středních polohách v případě stín snášejících dřevin je až do úrovně detailu jednoho stromu nebo malých skupin, zatímco třeba v nižších polohách ta ploškovitost je větší. To je zase pro nás vodítko, jak pracovat v hospodářském lese namísto nějakého pravidelného schematického velkoplošného systému. No, pokud se bavíme třeba ve středních polohách, tak tradiční směs stín snášejících dřevin se skládá z jedle, buku, smrku, jaboru. Smrk samozřejmě snáší i více světla, ale dovede v té směsi se vyvíjet i ve stínu s tím, že samozřejmě má větší nároky na světlo než třeba jedle, čili pak je to právě na volbě té pěstební techniky, jestli pracovat jednotně výběrně, skupinovitě výběrně, anebo to kombinovat i s prvky podrostního hospodaření, čili to je to, čemu říkáme freestyle pěstování lesů. A tam využíváme právě ty rozdílné nároky na světlo jednotlivých dřevin a my si je tím vlastně řídíme, kdy která má reagovat zvýšeným přírůstem, abychom dosáhli dlouhodobě té naší lesnické mety, to znamená trvalosti a vyrovnanosti výnosu. A mohl byste krátce zkusit vysvětlit, co to vlastně znamená přírodě blízké lesní hospodaření a nějakou škálu, na které se jako tohleto pohybuje?
přírodě blízké hospodaření není model, není to ten návod pro lesníka, ten si musí samozřejmě na každém majetku nadefinovat, ale je to filozofický koncept. Je to myšlenka, která říká, pustíme si do procesu v hospodářském lese více přírodních sil než doposud, abychom měli les stabilnější, abychom ušetřili na lidských nosech, to znamená ve finále, abychom měli lepší výnos, ale zároveň, aby ten les byl přírodě bližší ve smyslu vůči třeba přirozeným lesům, protože tím pádem on je odolnější, stabilnější, takže nám vlastně zajistí vyšší pravděpodobnost dosažení hospodářského výsledku. No a dvojnásob to teď platí v době klimatické změny. Poučit se z dynamiky přirozených lesů. No a my jako hospodáři hledáme tu míru toho, kolik si té přírody pustíme a nakolik ji usměrníme. Usměrňujeme smrkovou monokulturu mnohem víc, než usměrníme smíšený les smrku, jedle, buku na stejném stanovišti, ale i tam vstupujeme, protože kdyby jsme nevstupovali, tak můžeme prohlásit náš les za lesní rezervaci, ale my v ní hospodaříme. Ten koncept v podstatě se začal rozvíjet po druhé světové válce v Německu, no a od konce 80. let potom plošně, řekněme, se rozběhl po celé Evropě. Jaké jsou překážky teda širšího použití blízkého hospodaření? Překážky pro použití přírodě blízkého hospodaření mohou být samozřejmě v současném složení lesu. Prostě když budu mít ve 300 metrech nad mořem na Jižní Moravě smrkovou monokulturu, tak tam toho moc nevymyslím. Tam zkrátka musím prvně dostat ty dřeviny, které tam chybí, a pak s nimi mohu pracovat a ten smrk třeba využijí jenom na dopěstování jako kryt pro tu novou generaci a pro nějaké zjemnění té plošné textury. Samozřejmě v podmínkách, kdy už jsme s nějakou dřevinou skladbou jakž takž na tom dobře, tak je to pak věc asi zkušenosti, znalosti i ochoty měnit nějaká schémata. To si musí říct ale každý lesník sám před sebou, jestli chce nebo nechce. Prostě protože tehle ten způsob hospodaření, který samozřejmě musí být pak přesně nadefinován do těch postupů, tak vyžaduje asi určitě vyžaduje, aby člověk lépe znal kompetiční vlastnosti jednotlivých dřevin, aby lépe znal jejich růstovou dynamiku, aby lépe znal vůbec pěstební techniku, čili jakým způsobem si můžeme dovolit v těch směsích pracovat, kdy můžeme ten zásah třeba pominout, protože je do jisté míry zbytečný jenom tak, že jsme ho doposud formálně dělali. Čili je to změna myšlení, změna pěstební techniky, na to je navázaná změna třeba i v některých případech technologických norem, je to změna třeba použitých technologií, změna v zpřístupnění lesních porostů, ty musí být jako perfektně zpřístupněny pro selektivní hospodaření, čili je to jakoby komplex kroků a není to jenom o tom, že prohlásíme, že takhle budeme přírodě blízce hospodařit. Protože když se ten člověk rozhodne, tak on se to prvně musí jet někam naučit, kde se to už dělá. Ono od stolu to vypadá jednoduše, ale v praxi je to dlouhodobý proces. Takže si myslím, že tomu třeba brání i to, že u nás zatím není tolik hospodářů, kteří s tím mají zkušenost a nezaznamenal jsem zatím třeba nějakou výraznější podporu pro to, aby se to už v tom systému tréninku mohli ti noví lesníci učit. Proč vlastně tedy doposud si myslíte, že převažuje ten pasečný model hospodaření tedy? Když tyhle ty přírodě bližší modely vypadají jako výhodněji. No, pasečné hospodářství převažuje, protože je prostě mnohem jednodušší a hlavně udělat změnu, že ono, někdo si to může dát jako proklamaci, ale ta změna trvá desítky let, tam jako 20 let nic neznamená, čili je samozřejmě těžký
pro člověka si říct v 50, aha, tak já jsem to asi nedělal úplně správně, teďka 30 let, co jsou v praxi a já za těch 15 let už to stejně nezměním. Či to je, proto my to třeba studenty učíme už teď na univerzitě, aby oni byli schopní, když přijdou do lesnictví a dostanou k tomu prostor, tak aby byli schopní od začátku ty své kariéry něco udělat, protože i když v 25 dostanete revír, kde budete mít smrkový monokultury, tak vy se nedožijete toho smíšeného, strukturovaného lesa za 40 let své praxe. Jo, čili z tohohle pohledu je to jako mentálně strašně těžký. Z mého pohledu je to vlastně nejtěžší ze všech povolání, protože vy se nedočkáte toho sdělení, jestli to, co jste dělali, děláte dobře nebo špatně. Ale třeba začít. No jasně, musí se začít. Jinak to nemá budoucnost. A myslíte, že i tyhle ty modely hospodaření, a samozřejmě je to škála, tak je to použitelné i pro Lesy České republiky, jako prostě pro takovou obří firmu složité struktury? Pozor, tak musíme si rozlišit koncepty a modely. Koncept jsou přírodě blízké hospodaření, to, čemu se říká continuous cover, čili hospodaření s trvalým zápojem, myšleno korunového patra. Retention forestry, čili to lesnictví, který ponechává nějaké zbytky, ostrůvky, že jo, biodiverzitní a okolo se těží ve velkým. Ekologické lesnictví, to všechno jsou koncepty myšlenkové, ale aby se dali přetavit, tak musíte mít modely. To znamená, vy si musíte nadefinovat, jak si představujete jednotlivé růstové fáze, s jakou intenzitou tam budete zasahovat, jaký dřeviny byste tam chtěli mít, jak s nimi budete pracovat nebo nepracovat. A to si musíte nadefinovat, že podle toho se chodí dělat ty tečky do lesa. Že jo? Ty se nechodí dělat podle toho, že si řeknu, já budu přírodě blízce hospodařit. Já musím jasně vědět, co v tom lese chci a musím to mít přesně popsaný. A to, čili uplatnitelný, to je všude, ale právě protože to není jeden model. To přírodě blízké hospodaření má strašně moc forem a některý jsou přírodě blíž a některý přírodě dál. Že jo? I když se dneska mluví o ponechávání tlejícího dřeva, tak si pozvíte si sem 100 hajných, a každý hajnej vám řekne, no já bych nechal toto, jeden by nechal kubík na hektar, druhý by nechal 20 kubíků na hektaru, jeden by to nechal ve slabin, druhý by nechal pár tlustých stromů. Čili i tohle všechno musí být v těch modelech jasně nadefinovaný. To, že někdo řekne přírodě blízce nebo ekologicky, nic neznamená, protože ten hajnej rozhoduje o tom, co se bude a nebo nebude v lese těžit a třeba i ponechávat. A on musí mít jasný sdělení, jestli má ponechávat 3 silný stromy na hektar třeba, jaký to mají být dřeviny, nebo jestli má v probírce nechat 10% toho nejméně kvalitního ležet na zemi. Že jo? A to je tak velká škála variabilních možností, že je to o tom, jak si to ten vlastník nadefinuje. Čili za mě i když si státní lesy díky variabilitě stanovišť, na kterých hospodaří, můžou nadefinovat právě ty různé intenzity a tu přírodní blízkost nebo vzdálenost. Je to jenom o tom uchopit si to koncepčně. Měli bychom se zbavit takového toho pocitu, že prostě použijeme nějaký univerzální model. My máme univerzální koncept, ale ne model. A když se nebavíme o té míře toho uplatnění, jak moc, kolik těch stromů ponecháme, tak kdybyste mohl shrnout, jaké jsou ty principy toho přírodě blízkého hospodaření, které buď to můžeme nebo nemusíme na té dané ploše uplatňovat. No, tak samozřejmě princip je, podle toho, jaký mám dřeviny ve směsi, tak si říct, kde je nějaký minimum zásahu pro to, abych tam dosáhl určitý kvality, která mě uživí, když to zjednoduším, a která společnosti přinese tu klíčovou obnovitelnou surovinu, která mimo jiný bude vázat uhlík. Že? Protože uhlík bude vázat to dřevo, který bude v trvanlivých výrobcích, ne to, co proženeme teplárnou, a i to, co z ní je v lese, váže jenom malé množství uhlíku. Takže ten princip je pracovat, takhle. Princip je pro mě ten, kde je míra toho, kdy se mohu vzdát nějakých zásahů, nebo je třeba
omezit, dělat je méně intenzivně. Potom základní princip pracovat s pestrou tloušťkovou strukturou na pokud možno menších jednotkách plochy. Čili ve směsi stín snášejících dřevin můžu pracovat s tloušťkovou strukturou na úrovni jednotlivých stromů. To je ten princip, nikdy nemám stejného souseda. A když budu pracovat se světlo náročnými dřevinami, no tak pracuji s nějakou ploškovitou texturou, která může být třeba 20-30 arů a vedle dalších 20-30 arů, protože jsou to dřeviny, které nesnesou stín, jako je dub, a dub je prostě dřevina budoucnosti pro Evropu úplně jednoznačně, čili tam se musím zbavit nějaký iluze, že vytvořím ten bohatě strukturovaný les těch stín snášejících dřevin. To je jako další zásadní princip. Pak je ten, že když mi v lese někde něco samovolně odumře, tak to nemusím všechno okamžitě tahat ven, ale využiju to na podporu biologické rozmanitosti. Stejně tak tam využijí i třeba mohutné stromy, které jsou nekvalitní, tak je necháváme na dožití. Jo? Čili to je to, čemu my říkáme integrované lesní hospodářství. Ostatně i zastánci přírodě blízkého hospodaření v Evropě právě tomu říkají integrated forest management, čili snaha integrovat ty přírodní prvky, podpořit biologickou rozmanitost, ale pořád z toho mít ten výnos a pro společnost produkovat kvalitní dříví. Vy jste dlouhou dobu působil ve výzkumu a pak jste vlastně šel do praxe, tak proč jste se vlastně rozhodl jako jít do té praxe, jestli se to dá říct jako na kameru, jestli chcete? Já jsem začínal jako taxátor les projektu na tvorbě lesních hospodářských plánů a vlastně v 90. letech jsem se věnoval obnovnímu managementu v lesnickém provozu v Národním parku Podyjí a zároveň jsem se učil u Eduarda Průši, za což jsem do dneška vděčný. A přes 20 let jsem zkoumal dynamiku pralesu, nejenom u nás, ale i ve světě. A zpátky do té praxe, kde jsem začínal, jsem se vrátil, protože už jsem měl pocit, že se pořád něco nového objevuje, ale nikdo to nikde neskouší ověřit, jestli to, co vědci vymyslí, nejsou náhodou nesmysly, nebo jsou to náhodou dobré věci. Takže prostě jsem se rozhodl, že má pro mě osobně větší smysl to zkoušet, než psát nový články. Když někdo, nebudu samozřejmě jmenovat, tak má vždycky prašitý moudré a říkám, hele, já jsem si to zažil, jste se na to vykašlí, nech se zaměstnat někde na nějakým lesním majetku a bez to běž vyzkoušet. A pak najednou člověk zjistí, že to je náročný, že to jde samozřejmě všechno pomalej, než to vypadá teoreticky. I když to jde dobře podle ty teorie, tak to prostě trvá. Já dneska říkám, já se na nikoho nezlobím, když vidím, že prostě jde to paseční hospodaření, že vím, jak je těžký to prostě změnit. A já si nemyslím, že by to ty lidi dělali schválně jako špatně nebo tak. Oni třeba nemají ani možnost, nemají prostor, nesetkali se s tím. Jejich zaměstnavatel je nikdy nevzal na exkurzi, aby se podívali, jak to dělá někdo jinak. Jo? Ten odsudek je strašně jako jednoduchý. Že? Tohle by mělo jít opravdu od úrovně státní lesnické politiky a opravdu úrovně těch podpor toho, pojďte se zaškolit, pojďte se podívat a zkuste to krok za krokem. A pak samozřejmě s tím souvisí i ta naivní představa, jako když někdo by měl někde začít, tak jakože začne na celý majetku, že to nejde. Prostě umíte nějaký model a teď ho chcete měnit, to znamená, vy měníte pohled na to, když to řeknu úplně zjednodušeně, na jaký stromy budete dělat tečky. Najednou je děláte jinak. A to vytváří v člověku nejistotu. Takže si to prvně musí vyzkoušet na kousku, na jedné porostní skupině, na druhý, s větším podílem buku, s větším podílem, já nevím, borovice třeba. A až když vidí, že to je dobrý, tak to zkusí dál. A to netrvá měsíc nebo rok, to trvá mnoho let. A
proto jako to je asi ta nejtěžší věc v lesnictví, prostě změnit, otočit tím kormidlem, aspoň o 20 stupňů třeba, protože prostě, když blbě zasejete, tak to příští rok spravíte, že jo, na tom poli. Uděláte to jinak, ale tady máte tu produkční dobu úplně zjednodušeně, když to úplně zbagatelizuju, taky máte 100násobnou. A prostě měnit kormidlo během toho to je stejný jako v polovině růstu kukuřičného pole, tam nezačnete do toho sázet brambory, že jo, když to úplně jako přirovnám. Prostě je to běh na strašně dlouhou trať a nese sebou hrozně moc neznámých. Ale zároveň to klima se mění, takže jakoby to kormidlo, no, máte pocit, že to půjde bez změny kormidla? To nepůjde, ale nechci být jako, já si myslím, že jsem životní optimista, ale myslím si, že ta klimatická změna bude rychlejší než i my, kteří to kormidlo se snažíme tam, kde hospodaříme, měnit. Já si myslím, že nás to prostě doběhne a pak to bude jenom ta otázka toho příkladu městských lesů Jihlava. Ti, co měli paseční hospodaření, všechno jim spadlo a ten jeden, který to měl strukturně diferencovaný, tak tam má už to nový předpřipravený aspoň v nějaké podobě. Tak ti, co mění kormidlo, budou v nějaké podobě líp připravený, ale osobně si myslím, že prostě ta klimatická změna doběhne tu rychlost té naší změny. Neříkám, že to bude za 5 let, prostě to je dlouhodobý proces, ale když se páte na data, na vědecké poznatky samozřejmě, na ty modely, tak tomu všechno nasvědčuje. No. A jak byste třeba namotivovala lesníky, aby začali otáčet tím kormidlem? Namotivoval. Vy musíte jako vlastník říct, že to chcete. A pak musíte vytvořit podmínky pro to, aby to ti lidi dělali. A když to má někdo dělat, tak to musí umět. Takže vy jako vlastník řeknete, já to chci, protože si myslím, že je to lepší. A to je jedno, jestli je to stát, město, soukromý vlastník, nadace, že jo, tady biskupství. A prostě vy vytvoříte podmínky, to znamená, vy se pojedete podívat tam, kde už to dělají v podobných podmínkách, jak vy, jak to dělají, se jich vyptáte, jak začali, že jo, vy pošlete hajný, aby si to vyzkoušeli s tím hajným, který to umí dělat ty tečky jinak. To musíte do toho zainvestovat. A samozřejmě musíte jako vyžadovat po těch lidech tu ochotu provést změnu, ale zase oni, aby si byli jistí, tak musí mít možnost se to všechno naučit, že jo? Není možný jako říct, dělej to a vlastně nevíme jak, čili si musíte i předefinovat ty modely, ty vaše modely. A samozřejmě s tím jde potom i ta změna typu, já nevím, těžili jsme tady plošně, měli jsme tady nějaký systém zpřístupnění a teď si budeme vytvářet tady linky každých 30 metrů a už nebudeme, já nevím, kácet celoplošně, ale v nějakých skupinách a budeme dělat směrový kácení, který jsme třeba tolik předtím nedělali, nebo tady využijeme harvestory, který jsme nevyužívali, protože oni nám zase nějakým způsobem v něčem dovedou pomoct líp. Jo, čili je to v první řadě je to o tom rozhodnutí a ve druhém je to o vytvoření podmínek, aby se to ty lidi mohli naučit. Jasně, že může někdo říct, že nechce, tak si třeba časem najde jiné zaměstnání. A myslím si, že je to hlavně o tom ze začátku dát příležitost těm, kteří chtějí, sami od sebe, tak ti, ať si to jako zkouší a otevřít jim ten prostor. A oni pak ti ostatní postupně zjistí, že třeba to není vůbec marný. A takhle řada majetků u nás začala. Byl tam někdo, kdo chtěl a dostal prostor a dneska si to ty majetky postupně rozšiřují na zbytek své plochy. Čili je to v první řadě rozhodnutí vlastníka. Tak jo. Taky jako filozofické otázky nakonec. Co myslíte, že by nám naše lesy hospodářské řekly, kdyby uměli mluvit naší řečí?
měli mluvit naši řeči, no. Tak určitě by nám řekli, ať je necháme, ať jim trochu povolíme tu úzdu, ať je necháme trochu víc, ne úplně, trochu víc ukázat, co umějí, že? To znamená, ať je tolik nesvazujeme, ale znovu říkám, to prostě má svý hranice, to se dostaneme zase k tomu přírodě blízkému nebo bližšímu, jo, prostě pořád přemýšlet o tom, jak nechat přírodu tvořit a tu naši regulaci uplatňovat ne za každou cenu, ale jenom, řekněme, přiměřeně těm očekáváním. Že jestliže se změní očekávání společnosti od užitku z lesa a budou jasně požadovaný po vlastnících, no tak i my budeme muset ty postupy změnit. Pak samozřejmě je to otázka, jestli je společnost připravená vlastníkům lesa platit za to, že třeba budou nerentabilní, protože si to ta společnost přeje, aby ty lesy tak vypadaly a byly nerentabilní. Že? To je jako velké politikum. My jsme zjednodušeně do poloviny 20. století ten les strašně moc potřebovali jako tu produkční základnu a dneska najednou mnohem víc akcelerujeme ty neprodukční nebo mimoprodukční funkce, čili to, čemu se teď říká ekosystémové služby. Ale ty ekosystémové služby, aby fungovaly, tak částečně do nich některé fungují úplavem sami o sobě a některé fungují díky tomu, že do nich vlastník vlastně jakoby odlívá část svého výnosu. A jestliže by měl odlívat víc, tak pak se stane nerentabilním. Čili to je otázka, jestli ta společnost vůbec je na něco takového připravená. Aby všichni si myslí, že to se přece rozumí samo sebou, že tady někdo bude udržovat tůně a malý vodní nádrže, že tady někdo bude upravovat cesty, že tady někdo bude vytvářet pěkné průhledy v lese a ošetřovat nějaké památné stromy. Ale to dělá, a ten někdo je ten vlastník, jehož jediným zdrojem příjmu je to dříví. Že? A co vy byste řekl našim lesům a popřál jim do budoucna, kdybyste mohl mluvit a oni vám rozuměli? Jsou otázky za milion, teda mám řekl. Já to tak asi jako nemám takhle jako do té antropocentrické polohy položený. Prostě les je nějaké společenství, že jo, a ono je to tak, že oni nás ty lesy nepotřebují, že jo. Vůbec nás nepotřebují, my potřebujeme je, čili pro mě jako vždycky ten vzkaz je jako do té společnosti, že jo, pojďme jako si teda vlastně říct, co od těch lesů očekáváme a podle toho k nim přistupujeme. Prostě lesy porostou a to, jaký budou, je do jisté míry, jenom do jisté míry samozřejmě závislí na nás, jo. Kam je budeme usměrňovat. Čili vždycky je to o tom, co bych přál nám jako společnosti, jo. Ujasnit si, co vlastně od nich chceme, když se ty požadavky mění a potom, když ta společnost to nadefinuje, čili přes nějaká politické rámce, tak potom ale zájem se musí vytvořit podmínky pro to, aby to ti, kdo se o ty lesy starají, naplnili. A teď si myslím, že jsme v tom bodu nebo v tom období, kdy se mění požadavky společenské, ale společnosti jako nedochází, že se bude muset předefinovat i to poslání lesníků a že do toho vstupuje ta zásadní otázka toho jakoby financování a vůbec toho očekávání. Budeme chtít dál, tedy dříví jako udržitelnou surovinu. Když si přečtu Green Deal, a tam se mluví o tom, že Evropská unie bude zásadně podporovat lokální bioekonomiku, cirkulární bioekonomiku. A ta je přece založená na tom, že používám lokální zdroje, jsem k ním šetrný a používám obnovitelné zdroje.
Já nevím, co je obnovitelnějšího a lokálnějšího v podmínkách Evropy než dřevo z lesa. Takže to znamená, že pořád je tady to zadání, že musíme vypěstovat kvalitní dříví, aby jsme z něj měli ty kvalitní výrobky, které dlouho vydrží, aby jsme furt nekupovali každých 10 let nový židle, když to zjednoduším, aby vázali uhlík, aby živili místní lidi. Čili pořád jsme tady u nějaký produkční funkce, kterou ale zároveň ta společnost chce spojit s tím, že teda bude v lese trávit mnohem víc času, že ten les bude pro ní příjemný, že tam bude ta voda, že jo, a tak dál. A to je potřeba nějakým způsobem jako si nadefinovat a pak si říct, kde jsou ty limity toho, co může nabídnout ten vlastník a co si ta společnost musí zaplatit. Já to s oblibou říkám studentům, že jo. Kdo z vás prosím nás chodí na rande do Kukuřice a kdo do lesa, že? Kdo z důchodců aktivních jde do lesa a kdo jde mezi poli. Kolik polních cest udržují vlastníci zemědělské půdy pro cyklisty, vozíčkáře, inlinisty, koňáky a další a kolik lesníci jenom ze svého výnosu. Jo. Kolik studánek najdete mezi poli a jdete se tam schladit pramenitou vodou. A teď takhle bychom mohli jít jedno za druhým. A to všechno ta společnost bere jako samu sebou, že musí dodat ty lesníci. Jenže ona to dneska chce mnohem víc a ve větším množství a ve větším počtu a chce to víc lidí a najednou to stojí čím dál víc peněz. A cena dříví jako produktu vůči jiným komoditám se trvale dlouhodobě klesá. Takže vlastně lesnictví je v situaci, kdy se musí hodně otáčet, aby se uživilo.